Kočky, já vás zdravím. Mám pro vás úžasný jarní novinky. Co se mi může stát samozřejmě nejlepšího, když vám přijdou novinky? No, že dostanete zánět spojivek, protože jsem měla nemocné děti, takže jsem si musela chvíli počkat, než jsem ty novinky vyzkoušela. Holky ale jsou absolutně úžasný a já vás tímto zvu na novinkový večírek, který pro vás chystám v následujících dnech. Sledujte akce, události tady u nás ve skupince, kde vám dám konkrétní termín a tam si můžete všechny novinky vyzkoušet přímo naživo. Dneska je jenom taková malá ochutnávka, abyste věděli, co vás čeká. Takže začnu tím prvním, co jde do stálé nabídky, což je naše nová řasenka, nebo stará řasenka v novém kabátu. A to taková, že má zahnutý kartáček, doufám, že to je vidět, on je takový jako prohnutý do obloučku a je to řasenka, která je prodlužující. To znamená, že vám ty řasy krásně jakoby natočí, podtočí a má v sobě navíc látku, která se jmenuje pantenol, takže má i takové jakoby léčebné účinky na vaše řasy. Tahle ta řasenka stojí 550 Kč, všechno to budete mít u videa ještě v konkrétních obrázcích, kde budete mít vždycky výrobek, cenu, podrobnosti k tomu. Říkají, že po jednom nánosu tak jedna vrstva vám prodlouží o 43% a dvě dokonce o 75%. Holky, já víc než 2 vrstvy řasenek nikdy nedávám, protože pak ty řasy se začínají slepovat a vypadá to ošklivě, nevypadá to hezky. Tak, limitované edice. Máme pro milovníky, jak moje klientka jedna nazývá, obočenek, neboli tušky na obočí, nebo cokoliv, co vám obočí zvýrazní, tak máme 3 krásné kazetky, které mají v sobě ukryté opravdu poklady. Tohleto je, děvčata, prostřední odstín. Ono se mi to krásně leskne, jak mám zavřený. A když to otevřu, tak mi z toho vypadnou kartáčky. Takže kartáčky vám takhle ukážu. Jedno je spirálka, jedno je oboustranný takový placatý kartáček. Já si to takhle nadnesu nad obočí, nad čelo. A jsou ve 3 odstínech. Blond, brunet a dark brunet. Tohle to je prostřední, děvčata. A já přesto, že nemám jakoby, teď mám zrovna krásně odrosty svoje, tak nemám úplně s tímhletím odstínem jakoby do mýho obočí, je na mě světlej. A to jsem si myslela, že podle obrázku je ještě dost tmavej. Vzala jsem si schválně prostřední, abych si mohla říct, ano, potřebuju světlejší, potřebuju tmavší. Tak podle mě já potřebuju už tu dark brunet, protože tohle je na mě prostě hnědý. A v mým obočí to vypadá divně. Takže já určitě tu tmavší. A proč jsou tam vlastně 3 věci? Takže první, ten nejtmavší, se nanáší právě tím skoseným placatým štětečkem, kterým krásně uděláte i třeba linku kolem očí. Dá se to použít mimochodem nejenom na obočí, ale i jako třeba kouřový stíny. A tenhle ten první je vlastně takový tvarující gelíček, který nanesete a no, já přes ty brýle se asi neuvidím. A vložíte takhle vlastně jakoby do obočí, vytvarujete si s tím obočí, tady už si zkosíte a tenhle ten gelík vám vlastně jakoby zafixuje ten tvar. Druhý krok je pudr, takže otočím štěteček, vemu si druhý odstín a tímto vkládám do obočí barvu, pudr, kterým definuju, prvním krokem tvaruju, druhým definuju, nějak to mám zrcadlově, tak mi to nejde. Tak a už vidíte, jo, že ten odstín, tady jsem si dala konturku svojí a tady mám to, je to prostě jiný odstín. Až dobarvím vlasy, tak to možná bude fungovat, ale teď prostě ne. A poslední stíneček, tak je vlastně takový bílý, rozřázený a tam můžete už i šahnout. Ono vám to takhle hezky udělá takovej pudr a tohleto si dáte pod obočí, abyste rozjasnili a to obočí vám jakoby vyniklo. Tak jsem přemýšlela nad tím slovem. A poslední věc, kterou použijete, tak je ta špirálka, kterou vlastně rozčešete obočí do požadovaného tvaru a všechno se vám to tam krásně srovná. Tak, tahle ta kazetka ve 3 odstínech, blond, brunet a dark brunet, jak říkám, pro mě asi by momentálně byla spíš dark brunet, která by mi líp seděla do obočí, tahle tam mi vynikne k vlasům, protože barvím trošku do světlejších odstínů.
ale chce to vyzkoušet. Moje zrzavá kolegyně tak říká, že i blondýnka je na ní jakoby lehce tmavší, ale myslím si, že i přesto, že třeba nepoužijete úplně ten nejtmavší odstín, tak tyhle ty dva úplně na pohodu. Jo? Další alternativou, co můžete na obočí použít, tak jsou gely. Ty máme asi v 5 odstínech, tuším. Já je teda moc nepoužívám, protože jsou na mě až jakoby moc výrazný, ale kdo opravdu potřebuje to obočí mít výrazný hodně, tak určitě doporučuji gel. Já používám jenom ten transparentní, kterým to vlastně taky fixuju. Jo, že to dobarvím a zafixuju. A potom alternativu, kterou máme ve stále nabídce, tak jsou samozřejmě konturky, taky v několika odstínech. Ty jsou krásně jemňoučké, tenoučké, jsou takové opravdu špičaté a tím teda kreslím já. Tu mám tady v obočí, tak jenom abyste viděli, že nekecám, s touto jde krásně. Alternativa je stín espresso nebo hazelnut, který vlastně vypadají stejně jako tady v těch kazetkách. Ne, myslím odstín, ale myslím jako tvar. Jo, že jsou to takový prostě malý platíčka, který můžete dát do jakékoliv naší kazetky, bude vám tam držet na magnetu a tím se dá taky krásně definovat obočí. Takže 3 odstíny, tady i vidíte ty ostatní, blonďatou, tohle je ta moje a tohle je ta dark brunette. V porovnání s odstínem je to prostě trošku světlejší, bych řekla v realitě. Takže nemusíte se bát těch odstínů. Chce to vyzkoušet, který odstín bude pro vás. Tak a poslední, jakoby limitovanou nabídkou nebo limitovanou věcí, která je pouze do vyprodání zásob a je to věc, která je na léto a dá se použít všemi možnými způsoby, tak je rozjasňující pudr Golden Glow, který má opravdu krásný jemňonký třpytky, hodí vám to takový sluneční nádech. Já nevím, jestli to na mě uvidíte, asi sundám brýle. Ale úplně jednoduše, jako tvářenku, vlastně když si představíte na lícní kosti 3 proužky, tak ten spodní je konturovací pudr, pak je tvářenka a úplně na tom nejvyšším, tak je právě tenhle ten třpitivej lehoulince. Přidám trošku víc, abyste to viděli, ale krásně vám to jakoby rozsvítí, zatřpití a je to moc pěkná záležitost na léto. Protože ženy se všeobecně, aspoň u mých klientek to tak je, bojí tvářenek, protože jsou do růžova, do oranžova, do fialova, prostě do různých odstínů. A tohle to je takový přirozený, hezký líčení. A můžete to použít jak právě takhle na tvář, tak i na stíny, ať už jakoby na celý víčko, když uděláte jemný líčení, já tam dneska 3 stíny. Dá se použít i zase pod obočí, jako rozjasňovat, jako takový rozjasnění, podobně jako tenhle ten třpitkatej, ne třpitkatej, on není třpitkatej, ale svítivej, zářící odstín. A může se použít i na rty. Tak, si připadám trošku komicky, protože na sebe nevidím, holky. Jak nemám brejle. Každopádně ideální složení pro kompletní. Tady v té kazetce, ve které to přijde, to nedrží, tam není magnet. Já jsem zvyklá na ty magnetický, tady mám třeba svoji velkou, tam to nacvaknu a drží, jo, a nikam mi to nepadá. Takže rozjasňující pudr ve zlatavých odstínech, tak je prostě moje topka, kterou jako teda my máme v různých variantách, už jsme měli třpitivý pudry a já to fakt miluji jako rychlý, letní, jednoduchý líčení, který můžu dát prostě sem a jdu. A je to perfektní. Já vám potom až budu odlíčená jiný den, tak vám ukážu, jak se s tím dá nalíčit a jak to vypadá hezky, přirozeně, jemně a přitom je to moc hezký. Takže rozjasňující pudr stojí 590 korun, u kazetky na obočí, nevím, jestli jsem říkala, 850 korun. A teď v květnu, protože Mary Kay Ash, naše zakladatelka, bude mít narozeniny 12. května a shodou okolností den předtím je neděle a den matek, tak nám přijde ještě jedna limitovaná edice a to jsou 2 kouzelné lesky na rty ve světlejší a tmavější variantě. Takhle to asi zkreslí, ale tenhle ten je takový jako jemňoulince růžový a ten druhý je trošku výraznější berry, blush a berry, světlej a tmavej. Ale nejsou až tak tmaví, jsou krásně lesklí. A co je na nich úžasný, a to už jsme kdysi dávno, možná klientky, které už jsou tady dlouho, tak pamatují, tak jsou to chladivý takový lesky, které mají v sobě možná mátu, ale tak jako
perlí vám na těch rtech a osvěží vás, jakoby probudí ty rty a je to velice příjemné, to jako když si dáte žvejkačku, akorát že na rty. Ne, že by to tak lepilo, ale osvěží vás to. A tyhle ty olejové, barevné oleje na rty, se to jmenuje barevný olej na rty, tak z nich jde, tak jako každý rok míváme prostě nějaké věci, z nich jde částka na charitu, a to na konkrétně Be Charity od Báry Nesvadbové, se kterou jsme spolupracovali i v loňském roce a měli jsme tam ty krásný srdíčkový a ještě je máme štětečky na make-upy. Tady ukážu takhle. Tyhle ty srdíčkový krásný na CCčka, na podkladový báze, tak tyhle ty štětce. Pak tam máme ještě penálky a takový taštičky s tučňákem. Takže tyhle to jsou věci, ze kterých Mary Kay pouští peníze na charitu. V loňském roce se vybralo neskutečné množství peněz. Neřeknu vám konkrétní částku, ale určitě jsem to tady někde sdílela nebo budu sdílet. Tak, a to bude až od 12. května. Na tyhle ty oleje si musíte ještě 14 dní počkat. Co ale nepočká, je sluníčko. Takže proti sluníčku, milé dámy, si prosím vás dopřejte ochranu. A to minimálně 30kovou, kterou máme už v nabídce celkem dlouho a dali nám ji i do stálé nabídky, což je 30kový minerální ochranný krém na obličej, který vlastně udělá takový bílý povrch na obličeji, po chvilce se vstřebá, nemusíte ho rozstírat úplně jakoby do ztracena, protože právě ta bílá ochranná vrstva dělá ten tu minerální ochranu, nebo jak to říct, minerální vrstvu a zachrání vlastně naši pleť proti UV záření. Mělo by se dodržovat každé 2 hodiny nanášení, co si budeme povídat. Dá se na to nanášet samozřejmě i make-up a co jsem ještě chtěla říct, že to je 30, to znamená 98% nebo 97% ochrana před UV zářením a když přidáte 20 stupňů, jakoby, místo 30 budete mít 50, tak je procento ochrany jenom o stupínek výš. Ono se to jako zdá, že wow, 50, to je strašně moc, ale vůbec ne. Je to fakt jenom 97 a 98% ochrany. Furt to není 100% ochrana, takže vůbec se toho nemusíte bát. Takže tenhle ten mrňous, 30kovej, tak ten stojí, děvčata, 690 korun. Dá se používat v našem období úplně furt. A musím říct, že teda já jsem od března, teď vlastně 2. měsíc, docela dost každý víkend téměř celý den venku na sluníčku. Mažu se jenom, nejsem poctivá, mažu se pouze ráno. Nejsem jako tak, že bych každý 2 hodiny se běžela namazat, ani náhodou. Ale musím říct, že letos poprvé mi teda nevyskákaly pigmenty, které se mi dělají tady takový pigmentový fleky pod očima a tady uprostřed na čele. Tak letos mi to fakt ještě nevyjelo. A mažu poctivě už koncem února, jak prostě začalo být hezky, tak mažu opravdu tenhle ten ochranný 30kový krém a jsem v tom poctivá. Protože nestojím o to, abych byla flekatá celý léto. Pak se mi to celý podzim trvá do Vánoc, než to zase obrousím, než to rozbledne, než to řešit potom rozjasňujícími přípravkami, mikrodermálkou a dalšími věcmi, abych se těch fleků zbavila, tak radši prostě ochrana. Takže 30 je ve stále nabídce, 50 tady nemám, protože momentálně je vyprodaná, ale budou naskladňovat na firmě, ta stojí 750 korun. A je to teda na pleť i na tělo, můžete nanášet, jsou ty balení poměrně velký. A co mám ještě na ukázku, tak je nový regenerační gel po opalování. Moje klientky znají určitě ještě, mám tady hezky popsaný od dětí, co mě na táboře, v modré variantě, co byl v loni, ten stál 550 korun, ale letos nám ho trošku inovovali, stojí 650 korun. A když jsem se schválně koukala, protože je taky modrý uvnitř, tak jsem se dala tu práci, že jsem si fakt projela složení těch 2 krémů, toho, co byl vlastně před 2 lety a ten, co je letos. A kromě toho, že má každý jiný obal, tak v tom modrém byly takzvané parabeny. A v tomhle tom nejsou. Co to znamená? Jdeme s dobou. Parabeny, to je slovo, které je teď hodně omílané. A když se podíváte do složení jako po chemické stránce, tak parabeny jsou prostě jenom konzervační látky.
Není to nic, co by škodilo, prostě nikdo nestojí o to, aby vám ten krém splesnivěl, aby se v tom tvořily bakterie a ničilo se to. Takže ať je to krém, gel nebo cokoliv jiného, líčit, dekorativní kosmetika, cokoliv, tak samozřejmě používáme to nějaký čas. Není to jako, že to namažeš a máš spotřebováno a vyhodíš obal. Není to prostě k okamžité spotřebě jako jídlo. A co si budeme povídat, i blbý jogurt má prostě určitou dobu expirace a má v sobě určitý konzervanty, pokud si ho nevyrábíte doma. Takže parabeny jsou složky, které nám ty produkty chrání. Přesto firma Mary Kay jde s dobou a opravdu v tomhletom ještě byly nějaké ty konzervanty typu parabenu a tady v tom nejsou. Takže kdo si potrpí na důkladné složení bez parabenů, tak tady v tom opravdu parabeny už nenajdete. Jsou tam zase samozřejmě jiné konzervační látky, já nejsem chemik, takže vám neřeknu. Jsou tam látky, které v tom modrém nebyly a jsou tady v tom, takže předpokládám, že to je právě ta náhražka těch parabenů, ale to je jenom moje logická úvaha. Co tenhle ten chladivý gel umí? Je to úžasný na nejenom pokud se požaháte sluníčkem, že se jako spálíte a potřebujete tu pokožku sklidnit, ale i pupínky od komárů, což je moje jako prim, protože děti většině otevřený okno v létě, že jo. Takže ty komáři tam prostě jsou. A i když máme všechno možný v zásuvkách a sítě ve oknech, tak prostě se tam někde protáhne, nevím, jak to zvíře dělá, ale prostě je tam. A jsou poštípaný, nebo třeba kopřivy, požahaj se, nebo třeba já se doma spálím, když peču troubu, oplech, šahnu si blbě na hrnec a podobně, žehlička, nedej Bůh, to nepoužívám, ale to je jedno, prostě ty domácí věci, kdy se prostě fakt něčeho rychle dotknete a spálíte se a máte tam proužek, tak mažu vždycky tímhletím gelíkem. Tímhletím je nový, tenhle ten je starší, ale každopádně to vždycky ochladí a jsou v tom hojivý látky jako heřmánek, který má opravdu tendenci uklidnit tu kůži a pokud to mažete dostatečným jakoby častých intervalech, tak ta kůže potom nemá tendenci udělat strup, krásně se jakoby zahojí, ta kůže se rychle obnoví a nemám tam žádný pigmentový skvrny a podobně. A to jsem se jako v loni opravdu několikrát spálila takhle na ruce a podobně, že jsem tam měla fakt jako proužek spálený. Kůže se krásně jemňonce po pár dnech zacelila, sloupla, ale nezůstal mi tam žádná jako jizva, což je bezvadný. Tak a poslední věc, kterou vám chci říct, tak je produkt, který se nám opakovaně vrací každé jaro, a to je Mint Bliss krém na nohy, který je osvěžující a doporučujeme ho ženám, které dlouho sedí nebo naopak dlouho stojí. Ty nohy jsou namáhaný, přestává tam cirkulovat lymfatický systém. A tenhle ten krém, když namažete jakoby od spodu směrem vzhůru, od končetin, od prstů směrem vzhůru, doporučuji na nohách maximálně ke kolenům, aby vás to zase jako neomrazilo až, protože toto je moje osobní zkušenost, kdy jsem mazala fakt až jako, byl mi hic, říkám, ochladím se, ne, tak jsem se namazala fakt jako až po zadek. A pak mě vzala taková zima, že jsem se šla schovat pod peřinu. Takže opravdu ke kolenům stačí, ono vám to krásně prokrví lymfatický systém. A co je výborný a s čím bych se chtěla jakoby pochlubit, nebo ne pochlubit, ale sdílet tu svoji zkušenost, tak tenhle ten krémík má v sobě mátu, má v sobě rozmarín a to jsou látky, které jsou vlastně hojivé, takže kdo trpí třeba na plísně na nohou, což je můj muž a můj syn, tak mažeme vždycky v momentě, kdy začíná být jakoby blížit se léto a půjdou do otevřených bod, tak začínáme mazat tímhletím krémíkem opravdu každý večer poctivě, takhle pěkně hezky mezi prsty, což synáček vždycky trpí, směje se u toho, protože ho to strašně lochtá, je neskutečně lochtivý na nohách. Takže už jsem ho naučila, říkám večer zelený krém na nohy a koukej mazat po sprše, protože to má tendence sklidnit právě tyhle ty plísňový, takový ty puchejřky na té kůži a ty nohy se krásně zahojí. Takže toliko. K tomhletomu stojí 450 korun holky a je to fakt jako eňoňuňo krémíček. Jo? Tak, no a to je znamená všechno. Tak a já jsem se tady vykecala skoro 20 minut, výborně, tak to už máte díru v hlavě v země. Každopádně, milé dámy, novinky jsou úžasné, doporučuji vyzkoušet na vlastní kůži, na vlastní obličej a budete tady mít uhozenou událost s novinkami.
Budete tady mít ukázáno, jak konkrétně líčím obočí, se sadou na obočí, jak rychle se nalíčím s rozjasňujícím pudrem, protože to jsou teďka moje takový jako wow, topky. A těším se na osobní setkání. Mějte se krásně.